Dávej. Myslíš na to? Na podvádění? Ne. Já jo. Kdybych třeba říkala, že mi jako nevadí, aby si prcali jiného, tak to budeš dělat. Kdybys mi řekla, že ti to nevadí, tak bych to asi dělal. Na swingers party. Prostě, když se mi líbí nějaká holka, řeknu, Landi, já na tom, že je krásná. Já bych to s ní rád zkusil. Šokuje tě to? Petře, já myslím, že tebe by se to líbilo. Já myslím, že asi ani ne. No tak dobrý, tak jak se líbí tobě? Tamhle ten, co kouří venku. Tak za ním běž, ne? Tak já půjdu. Svoboda je něco úplného. Já jsem tě nikdy takhle neviděl, ty jsi to hrozně užívala. Ona za chvilku přijde. Dá si něco? Měl by si uvědomit, s čím jste do toho šli, abyste si užili. A rozhodli jsme se pro polyamorii. Rád bych, abyste věděli, že o vás uvažujeme jako o dalším. Čekáme tomu heru. Čím víc jí to teď budeš otvírat, tím víc to bude chtít dělat. Kdybys to chtěl dělat, nebo?